Zdravím všechny, co sledujete můj kanál Grillujeme, uvíme, vaříme. Vítám vás u dalšího videa. Dnes nachořením a dám do váku a bůček, nechám ho takhle 3 dny v lednici a potom ho upeču. K němu udělám netradiční přílohu a to jsou ochucený kroupy. Tahle kombinace mě hrozně chutná. Tenhle recept nemám ze své hlavy a našel jsem ho u pana kolegy Michala, který má na YouTube kanál Vaření je zábava. Takže kdo ho neznáte, tak se tam určitě podívejte. Je tam spousta zajímavých receptů a dobrot. To by na úvod stačilo, takže to nebudu prodlužovat a jdu rovnou na to. Jako první si namíchám směs koření. Vezmu si dávkovač a na 1 kg masa do něj nasypu 24 g soli, 1 lžičku sladké papriky, 1 lžičku zauzené papriky, 1 lžičku granulovaného česneku, 1 lžičku sušené cibule a nakonec 1 lžičku sušené hořčice. Dózu zavřu a všechno koření pořádně promíchám. Tohle dám zatím na stranu, vezmu si prkínko s bůčkem a po šířce kůži naříznu. Chce to mít hodně ostrý nůž a jak vidíte, tak to jde docela pěkně. Můžete udělat i mřížku, aspoň se vám do masa dostane o trochu víc koření. Já to nařezávám jenom takhle, protože až bude bůček upečený, tak ho podle zářezu budu krájet. Kůži trochu pokapu olejem a vmasíruju ho do ní. Olejem pokapu i maso z druhé strany a všechny kraje. Teď bůček ze všech stran nakořením. Dám tam pořádnou vrstvu. Nemusím se toho bát, že to přesolím, protože směs jsem si namíchal sám a soli tam je tak akorát. Vezmu si vápovací sáček a maso do něj dám. Kraje jsem si otočil, abych je nezamastil a nezašpinil od koření a šlo to potom zatavit. Narovnám konec sáčku a můžu to zavápovat. Takhle vypadá nakořeněný bůček ve váku. Na koncích sáčku dělám pro jistotu 2 sváry, aby byla jistota, že se tam nedostane žádný vzduch. Takhle připravený maso dám na 3 dny do lednice. Takže to už je pro dnešek všechno. 3 dny jsou konečně pryč a tak můžu dát bůček píct. Nejdřív pod něj nakrájím na větší kousky 1 cibuli, kousek mrkve a petržele. Dám to na dno pekáčku a cibuli rozdrobím na menší kousky. Trochu to porovnám. Naleju 3 deci vepřového vývaru. Přidám 7 stroužků česneku. A nakonec všechno ochutím namíchaným kořením, který mě zbylo. Maso vyndám z vákua.
Položím ho na základ kůží dolů. Pekáč zakraju a jdu s tím do grilu. Položím to doprostřed na vingly. Krajní hořáky zapálím na plný výkon. Co jsou blíž k pekáči, na minimum. Grill zavřu a nechám to dělat. Většina z vás bude asi pít buček doma v troubě, tak nastavte teplotu na 200 stupňů a čas na 50 minut. Mně to bude trvat o něco díl, protože grill je velký a potřebuje svůj čas, než se nahřeje. V grillu to je hodinu a čtvrt, a tak se jdu podívat, jak to vypadá. Opatrně sundám vrchní pekáč. Krásná práce, vypadá to skvěle. Škoda, že nemůžete cítit, jak to voní. Bůček opatrně otočím, aby byla kůže nahoru. Grill zase zavřu a nechám odkrytý pít dál. Trochu snížím teplotu. Doma nastavte 180 stupňů a mělo by to trvat přibližně 40 minut. Kůži je potřeba pravidelně polévat výpekem. V hrnci mám kroupy, který jsem pořádně propláchnul. Naleju k ním vodu. Zapálím hořák. Hrnec přikraju pokličkou a nechám kroupy vařit. Zatím si nadrobno nakrájím jednu menší cibuli. Nesmím taky zapomenout polejt bůček. Kroupy už mám uvařený a přendaný v misce. Do kastrolu dám kousek másla. Na rozpuštěný máslo dám nakrájenou cibuli. Zamíchám a počkám, než začne lehce chytat barvu. Na cibulku dám uvařený kroupy. Zamíchám. Otevřu grill a hrnec dám vedle pekáče. Ke kroupám naleju trochu výpeku, aby měly lepší chuť a nebyly suchý. Když už to mám otevřený, tak rovnou poleju i bůček. Kroupy teď osolím, opepřím, přidám jeden stroužek utřeného česneku a nakonec rozemnu jednu hrst majoránky. Teď všechno pořádně promíchám. Musím to taky ochutnat. Je to dobrý, není potřeba nic přidávat. Vypnu hořák. Přikraju pokličkou, ať to nestydne, a tady mám hotovo. Teď se jdu podívat, jak na tom je bůček. Změřím vnitřní teplotu. Osmdesát osm. Paráda, takhle jsem si to představoval. Naposledy ho poleju a jdu se připravit na servírování.
Všechno mám hotový a tak si můžu konečně naložit. Na talíř dám trouby. Vůček přendám z pekáče na prkínko a hned do něj říznu. Nůž do něj jde jak do dortu. Co tomu říkáte? Já myslím, že paráda. Podle zářezů v kůži ho teď nakrájím na plátky. Kousky bůčku hezky vyrovnám ke kroupám. Maso trochu poleju šťávou. Dám si sem i kousky zeleniny, protože ta z toho výpeku má výbornou chuť. Takhle nádherně vypadá můj dnešní oběd. Už se těším, až se do toho pustím. Jsme na konci dnešního videa. Vím, že všichni kroupy nejíte, ale kdo je máte rádi, tak tohle určitě vyzkoušejte. Na závěr bych vám všem chtěl poděkovat za sledování, lajky, odběry a komentáře. Určitě se taky podívejte na kanál Vaření je zábava, kde najdete originál tohoto receptu. A pan kolega zase uvaří nějaký recept podle mě a video vyjde ve stejný čas jako tohle. Mějte se hezky a budu se na vás těšit příště. Tak ahoj.